Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána Ježíše Krista. Prosím, povstaňme. Vyslechněme slova ze žalmu 89. Nebesa ti, Hospodine, vzdávají za tvůj div chválu. Shromáždění svatých velebí tvou věrnost. O Hospodinově milosrdenství chci zpívat věčně, svými ústy v známost uvádět tvou věrnost po všechna pokolení. Prosím, posaďme se. Milé sestry, milí bratři, drazí přátelé, všechny vás velice srdečně vítám na tomto dnešním bohoslužebném shromáždění. Dneska slavíme poslední neděli církevního roku, příští neděli už začíná advent. A my toto společné bohoslužebné shromáždění zahájíme písní číslo 11. Bože, tebe chválíme. Zpívejme píseň s číslem 11. Prosím, abychom v této chvíli povstali k modlitbě.
Povstaňme a modleme se. Hospodine, Pane náš, ty jsi Bůh plný milosrdenství. Tak u tebe i dnešního rána hledáme pomoc, hledáme moc, která život neničí, nýbrž tvoří. U tebe hledáme slova, která jsou více než zvuk, na která se lze spolehnout, která také dají našemu životu směr a cíl. A tak ti děkujeme za to, že tady na zemi nejsme sami. Děkujeme ti za společenství tvého lidu, za to, že smíme, ať jsme tak rozdílní, patřit k sobě, radovat se z radosti druhých a sdílet i svá trápení. A tak ti děkujeme za to, že jeden druhého smíme přijímat jako svědectví o tobě. Radujeme se z toho, že můžeme společně patřit Ježíši Kristu a podílet se na pravdě, lásce a naději, kterou zjevil, a tak společně směřovat k jeho budoucnosti. Prosíme tě, buď ve svém duchu s námi, aby nás na této cestě nepřepadávala únava, abychom se z ní nedali svést snadností ani těžkostmi. Dávej se nám poznávat také tohoto dnešního rána při slyšení tvého slova. O to tě tak pokorně prosíme ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Zůstaňme stát a vyslechněme slova prvního čtení, která přečtu z první z knihy Samuelovi, první kapitoly, budu číst 9. až 20. verš. Přečtu slova z první Samuelovi, první kapitoly, 9. až 20. verš. Jednou, když v Šílu pojedli a popili, Chana vstala, zatímco kněz Élí seděl na stolci u veřejí Hospodinova chrámu a v hořkosti duše se modlila k Hospodinu a usedavě plakala. Složila slib, řekla: Hospodine zástupů, jestliže opravdu zhlédneš na ponížení své služebnice a rozpomeneš se na mne, jestliže na svou služebnici nezapomeneš, ale daruješ své služebnici mužského potomka, daruj jej tobě, Hospodine, na celý život. Břitva se jeho hlavy nedotkne. Když se před Hospodinem tolik modlila, Éli dával pozor na její ústa. Chana hovořila jen v srdci a pouze její rty se pohybovaly, ale její hlas nebylo slyšet, takže ji Éli pokládal za opilou. Řekl jí proto: Jak dlouho budeš opilá, zanech už vína. Ale Chana odpověděla: Nikoli, můj pane, jsem žena hluboce zarmoucená. Nepila jsem víno ani jiný opojný nápoj, pouze jsem vylévala před Hospodinem svou duši. Nepokládej svou služebnici za ženu ničemnou, vždyť až dosud jsem mluvila ze své velké beznaděje. Éli odpověděl: Jdi v pokoje, Bůh Izraele ti dá, zač si naléhavě prosila. Ona na to řekla: Kéž tvá služebnice najde u tebe milost. Potom ta žena šla svou cestou, pojedla a její tvář už nebyla smutná. Za časného jítra se poklonili před Hospodinem a vraceli se, a když přišli do svého domu do Rámy, Elkána poznal svou ženu Chanu a Hospodin se na ní rozpomenul. Chana otěhotněla a než uplynul rok, porodila syna a pojmenovala ho Samuel. To je vyslyšel Bůh, řekla: Vždyť jsem si ho vyprosila od Hospodina. Tolik slov z písma svatého, prosím, posaďme se. Zpívejme v této chvíli druhou píseň a bude to píseň s číslem 107. Zpívejme k chvále Boží píseň 107. Píseň nese název O pojďme všichni zpívat o Pánu Ježíši.
této chvíli jsou před námi oznámení a pozdravy, tak bych nejprve chtěla dát příležitost komukoliv z vás, pokud máte pozdrav, nějaké oznámení, tak nyní je ta chvíle. Jo, děkujeme. Aha, tak děkujeme za pozdrav od Večerkových. Taky děkujeme za pozdrav od Mirka Kaštánka. Tak také já mám pozdrav od Janiny Gondášové. A tak pokud nemáme dalších pozdravů, tak bych chtěla oznámit narozeniny. Právě dneska slaví narozeniny Ráchel Paslerová, tak a potom v následujícím týdnu také ještě Alena Křížová. Tak bychom ti, Ráchel, chtěli popřát mnoho božího požehnání a radosti ze života, taky vedení, boží vedení a radujeme se z toho, že jsi tady mezi námi. Tak děkujeme. Dneska je také zvláštní neděle, kdy budeme také vyprošovat požehnání. Požehnání pro syna Ester a Martina Světlíkových, Arnolda. A to ještě takže se těšíme z toho také, že může být přítomná mezi námi i širší rodina, i rodiče, prarodiče, tak se těšíme z tohoto vzájemného obecenství, společenství společného. Co se týká dalších oznámení, chtěla bych vlastně také poděkovat. Včera se tady konala krásná akce, už se stala takovou tradicí našeho sboru. Jsme měli pečení perníčků, které zorganizovala sestra Kateřina Bémová, tak bych Kateřině velice chtěla poděkovat za tu veškerou péči a starostlivost. Bylo to milé, bylo tady spousta rodin s malými dětmi a také některé si ty perníčky vzali domů, ale ještě nám jich zůstalo. Tak jsou tady v předsálí také na rozdání, tam tak si klidně vemte, zavalte do sáčku a vemte domů, tak je to od našich dětí. A tou akcí, tím pečením perníčků vlastně u nás zahajujeme takovéto předvánoční období, kdy máme různé akce, různé činnosti, takže při té souvislosti chci připomenout to, že v sobotu 9.12., což bude za 14 dní, v sobotu se bude konat zase setkání nejen seniorů, to bude tedy 9.12. od 11 hodin. Už tak také k tomu mnozí dostali pozvánky. A poté bych chtěla taky připomenout, že pak další pátek, to bude 15. Ještě později. 15. prosince pak budeme mít adventní bazar od 5 hodin odpoledne. Obě tyhle akce vlastně máte, oznámení o nich je také, si můžete přečíst v předsálí. Co se týká toho dalšího programu v tomto následujícím týdnu, tak se opět sejdeme v pondělí v 17:30 k biblické hodině. Tam pokračujeme výkladem Evangelia Janova, tak to bude zítra v pondělí od 17:30. A také jsem ještě zapomněla ohledně pozdravů. Já příští neděli zde nebudu přítomná, jedu posloužit slovem Božím do Chebu 2, tak bych si ráda vzala zase pozdravy od našeho sboru do chebského sboru. A mám ještě poslední oznámení, že dnes nám poslouží slovem Božím bratr kazatel Jan Koukal. Ještě.
Tak ještě taky připomínám, včera tady byli taky dolenští, a Petr Dolenský je včelař, tak nám přivezl také med, tak potom, myslím, u Honzy nebo u mě, kdo by chtěl, tak si může tam také vzít med od Petra Dolenského. Nyní bude vykonána dobrovolná sbírka a při ní budeme zpívat píseň 74. Laudato si. Zpívejme píseň 74., při které bude vykonána dobrovolná sbírka. Také myslím, že by děti ještě tady mohly zůstat na to požehnání a odebrat se do nedělní školy pro požehnání, protože to je také taková příležitost dětem. Tak já ještě bych chtěla říct takové drobné slovíčko k té dnešní slavnosti. Dnes se, jak jsem už připomněla, že dneska se také scházíme k tomu, abychom oslavili ten nádherný dar od Pána Boha, a to narození nového děťátka, konkrétně Arnolda Gedeona Světlíka, rodičů vlastně Ester a Martinovi. A tak ve chvílích, jako je tato, ve světle Boží milosti vlastně cítíme všichni tu radost a vděčnost za tento zázrak života. Příchod totiž malého Arnolda na svět nám připomíná i tu Boží lásku a neomezené možnosti, které Bůh vkládá do každého nového života. Za chvíli budeme Arnoldovi vyprošovat požehnání, budeme se za něj u Pána Boha přimlouvat, aby bděl nad jeho kroky, aby když bude vyrůstat, se mu dostávalo lásky, moudrosti a radosti
a aby mu byla dopřávána síla i odvaha čelit výzvám, které jednou život sebou i pro něj přinese. A tak, milí rodičové, já zde mám tuto kytičku pro vás i pro malého Arnolda, který je naším darem našeho společenství. Pro vás i pro malého Arnolda. A jak víte, o tu rostlinku, aby dobře vzkvétala, aby neuvadala, se musíme dobře starat, pravidelně ji zalévat. A stejně jako ta rostlinka potřebuje ke svému růstu slunečí světlo, vodu a péči, tak podobně to bude potřebovat i Arnold ve svém rozkvětu, také od vás, i tu lásku, vedení, světlo Božího slova. A jistě se mu už těchto mnohých věcí i nyní dostává. Já na vás dobře přes tu kytičku nevidím, já ji možná dám tady, ať vás taky dobře vidím. A tak tato rostlinka se může do určité míry stát určitým symbolem pro růst vašeho synka. Bude vám připomínat, že stejně jako rostlina roste z křehkého výhonku v silné a odolné stvoření, tak i takovou podporu bude potřebovat Arnold, aby vyrostl v krásné, silné a odolné stvoření, které bude obrazem Božím. Chtěla bych taky ještě tady připomenout jedno slovo z písma, z Žalmu 127. Tam ve 3. verši se praví, a to vlastně mám z kralického překladu, aj dědictví Boží, dědictví od Hospodina jsou dítky a plod života je mzda. Aj dědictví od Hospodina jsou dítky a plod života je mzda. Děti, tak jak si připomínáme i dnes, jsou darem, požehnáním od Hospodina. A když Žalm hovoří, že jsou dědictvím, onen výraz dědictví vlastně naznačuje něco cenného, co se předává z generace na generaci. A tím jsou vlastně i děti. Jsou zárukou trvání a rozvoje rodiny i celého společenství. A zároveň jsou svědectvím té Boží důvěry v nás, že je budeme vychovávat a vést, jak nejlépe dovedeme podle Božích cest. Taky se ještě při této příležitosti vybavuji minulý týden po skončení bohoslužeb, že tady krásně pobíhal Meli, vlastně syn Krištofa a Zuzky. A já jsem si vlastně v té chvíli poprvé uvědomila, nebo jsem ho, myslím, poprvé viděla, jak se už postavil na vlastní nohy. A tak se těším také, až vy budete vidět, budete svědky toho, až se malý Arnold postaví na vlastní nohy. A to je také vlastně, může to být taky taková jakoby duchovní symbol, že postavit se na vlastní nohy, nebo vidět i ten každý krůček Arnolda, to nám může připomínat to, jak je, že můžeme vidět i ty jeho krůčky třeba k víře. A zase na druhou stranu, každý ten jeho pád může být připomínkou Boží milosti, která nás z toho pádu pozvedá. A tak teď před požehnáním ještě uslyšíme píseň. Máte tady ty listy, na kterých jsou 2 písně. Nyní zazní ta druhá píseň Kuřátka spí, jenom se zaposlouchejme do melodie a kdybyste se chtěli přidat, tak můžete se přemýšlím nad tím, že kdybyste se chtěli přidat, máme to i s notama, tak se můžeme přidat i s zpěvem. A pokud ne, tak poslouchejme melodii.
v této chvíli bych chtěla pozvat rodiče sem dopředu a také Silvu, která mi prosí požehnání. A prosím, aby shromáždění povstalo. A budeme se modlit za Arnolda. Jo, možná, že... No. Drahý Bože, tak ti chci moc poděkovat za ten dar života, který jsi dal Martinovi a Ester. Chci ti děkovat za Arnolda a zároveň tak tě prosit o požehnání v jeho životě. Chci tě tak prosit o to, aby si mu dával sílu růst, aby si mu dával pevné zdraví, aby si mu tak dal silné nohy, aby dokázal kráčet životem a zároveň tak vášeň do srdce pro ty tvé věci. Aby si mu tak dával lidi, kteří mu budou ukazovat na tebe a kteří budou jeho dobrými přáteli. Aby si mu ukazoval, co je tak dobré a co je to rizí a co je to správné. Aby tak věděl, jakými cesty se dát. Tak ti, Pane Bože, prosím taky o jeho rodiče, aby tak s láskou mu ukazovali na tebe a aby tak při něm stáli při těch těžkých chvílích, které možná jednou přijdou. Tak tě prosím o celý jeho život, aby si mu tak dával Ducha Svatého a ty jeho dary, aby tak jednou byl požehnáním i pro ostatní lidi kolem něj. Tak ti, Pane, děkuji za všechno, co nám dáváš a za tento nový život, který i pod mýma rukama se tak krásně hýbe. Tak ti, Pane, prosím o každý Arnoldův krok a každý nový den, který pro něho máš. Aby tak byl pod tvojí ochranou, aby tak mohl růst, aby tak z něho rostlo to, co ty chceš ty mít, aby tak mohl vydávat světlo a být tou solí. Tak se modlím, Pane, ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže můžeme se posadit. A nyní ještě zaspívejme druhou píseň, kterou vlastně se takto to blok požehnání uzavřeme. Je to ta píseň Maličké poupátko. Je taky, a ta první, tu bychom mohli směle zkusit zaspívat všichni s tím. Tak myslím, že to bratři to celou tu píseň zase zahrají, jenom doprovod, abychom slyšeli tu melodii a potom se přidejme taky i zpěvem k té první písni Maličké poupátko.
Tak děti se mohou odebrat do nedělní školy a prosím Honzu, aby se ujal slova. Základem toho dnešního kázání bude oddíl z Lukášova evangelia, kde budu číst ze začátku 11. kapitoly. Prosím, abychom povstali a vyslechneme slova z 11. kapitoly Lukášova evangelia, kde přečtu první 4 verše. Jednou se Ježíš na nějakém místě modlil, když přestal, řekl mu jeden z jeho učedníků: Pane, nauč nás modlit se, jako tomu učil své učedníky i Jan. Odpověděl jim: Když se modlíte, říkejte: Otče, buď posvěceno tvé jméno, přijď tvé království. Náš denní chléb nám dávej každého dne. A odpusť nám naše hříchy, neboť i my odpouštíme každému, kdo se proviňuje proti nám. A nevydej nás do pokušení. Tolik bylo čtení z Lukášova evangelia. Můžete se prosím posadit? Milí přátelé, sestry a bratři, dnes se budeme společně zamýšlet nad variantou modlitby Páně, tak, jak ji máme zachycenou právě v Lukášově evangeliu. Tu frekventovanější podobu najdeme v evangeliu Matoušově a je oproti té, co jsme dnes slyšeli, o něco košatější a vycizelovaná pro společné modlení. Ta lukášovská podoba oproti ní zní vlastně trošku děravě a jakoby bez zakončení. Mohlo by to být dáno tím, že jsme prostě přivykli modlení se Otče náše v té matoušovské verzi, a to ještě ve znění kralickém. Například i podoba ekumenického překladu této modlitby námi příliš nerezonuje. Možná bychom ji ani z hlavy nedali dohromady. Myslím tu ekumenickou verzi. Důležitým aspektem totiž zde je, že tuto modlitbu známe nazpaměť. To má své výhody, když se jí můžeme modlit kdekoliv a kdykoliv a nic dalšího k tomu nepotřebujeme. Na druhou stranu nás její známost může občas při společném modlení snad trošku odvádět od koncentrace na význam směrem k jakémusi automatickému odříkávání. Většinou ale takové společné modlení je tím, čím býti má, tedy společným vyznáním, společnou oslavou Boha, vyjádřením nadějí, jež v něm máme. Modlitbu Otče náš sdílejí snad všechny křesťanské tradice a je jedním z mála prvků liturgie, které jsou víceméně všude stejné. To nás může naplňovat radostí ze sdílené víry, jako se to dělo třeba na společných ekumenických biblických hodinách, které jsme před covidem mívali s evangelíky a katolíky. A můžeme si připomenout i podobný zážitek, když se Otče náš modlí křesťané různých jazyků. Může to být o něco nepřehlednější, ale sdílení víry je v takovém případě silnou zkušeností. To, že se Otče náš učíme nazpaměť, často od dětství, a že je v podobě té starší vrstvy jazyka v kraličtině, jej možná mírně zahaluje do takového hávu určité neuvědomělosti. Může k tomu přispívat mírně zrytmizovaná podoba, která nás může začít kolébat a my můžeme poznenáhlu jaksi přepnutí, mumlat společně neseni stále více jenom tím zvukem. Ale z toho všeho nás vytrhuje to dnešní Lukášovo podání modlitby Páně. Kdybychom si ji měli modlit společně s obvyklým Otče nášem, dalo by nám to, myslím, hodně práce.
tak se pojďme podívat na porovnání a zkusme vzít vážně některé ty důrazy toho podání Lukášova. Ježíšův učedník prosí, aby je Ježíš naučil modlit se. Je to tedy modlitba, nebo má to být modlitba Ježíšových učedníků, těch, kdo jdou s Ježíšem. No a zajímavé, myslím, je, že zde nezazní vůbec slovo Bůh, ani další zástupci typicky křesťanského slovníku. Otče náš by se snad mohli modlit i Židé, možná dokonce muslimové, protože také ctí Boží vládu nad světem. Ovšem specificky ježíšovské je už oslovení Boha jako Otce. Bůh je tedy i pro Ježíšovy učedníky rodičem v jiném než biologickém smyslu. Tedy díky jeho milosti můžeme hovořit o zrození, které otevírá v našich životech novou duchovní dimenzi, dosud nezakusené a nepředstavitelné určité hájemství. Tomu dává Bůh skrze svého svatého ducha v našich životech povstat a také proto jej můžeme oslovovat jako svého Otce. U Lukáše chybí to zájmeno náš, oslovení je prosté. Otče. Hledisko plurálu v modlitbě obsaženo je, později v prosbách o chléb a dále. A je jasné, že jde o modlitbu, která má být učedníky sdílená. Začíná však jednoduše a konkrétně přihlášením se k Bohu jako k Otci. Duchovní rodič je to stejně tak můj jako náš. Buď posvěceno tvé jméno. A tady by křesťané mohli zaváhat Boží jméno, no a které, že? Bůh Otec, Hospodin, Kristus, Svatá Trojice, Duch Svatý. To úvodní oslovení, myslím, není jaksi Božím jménem, ale možná to celé vlastně dobře odpovídá biblické tradici, když je jméno Boží tak trochu nezachytitelně rozmlženo. Jsem, který budu, který byl a který přichází. Bůh je zkrátka řádově jinde a nelze jej beze zbytku stotožnit s ničím v univerzu. Tuto jeho svatost je třeba nahlédnout, vstřebat a uznat. Přijď tvé království, to je typicky Ježíšův důraz, zvěstování blížícího se království. Očekávání plnosti Božího panování ve světě prozrazuje, že ještě není s naší zemí vše v nejlepším pořádku. Stále je nutné poměřovat veškeré dění zde tím, jak by věci býti měly. Nechávat do našich situací promluvit a zasáhnout Boží vládu, která se mnohdy neřídí podle hodnot, které vyzdvihuje většina lidí. A to vlastně již zahrnuje prosbu za prosazování Boží vůle ve světě. Možná i proto je zde Lukášova verze stručnější. Chléb náš vezdejší dávej nám každého dne. Tak pokračují kraličtí. Prosba o chleba je i zde v působivém kontrastu k první části modlitby, která se obrací k božskému ty a vzývá jeho působnost. Teď prosíme společně o vše, co potřebujeme k našemu přežití. O vzduch, vodu, jídlo, oblečení, přístřeší, práci. To vše bychom mohli pod chleba zahrnout. A prosíme, aby nám jej Otec dával každého dne. Zde také můžeme vzpomenout na lid Izraele putující v poušti, odkázaný na manu z nebe. Jde o pokrm, který nelze skladovat, který je vždy novým darem od Boha na každý den. Takto můžeme pamatovat na naši odkázanost na Boha a jeho milost i ve věcech, které na holé přežití navazují a které činí naše životy příjemnými.
vztahy s naší rodinou, blízkými, kolegy, vztahy, bez kterých bychom se cítili opuštění. I ty vlastně ještě patří k tomu, jak máme náš denní chléb, tvrdý nebo měkký. A tím se dostáváme naplno ke starostem, které pramení z lidského soužití. K naší potřebě, aby nám bylo odpouštěno. K výzvě, abychom druhým odpouštěli. K tomu, že tyto dvě věci souvisejí a je na nás udělat první krok. Že se vůči nám někdo proviní, není chápáno jako věc minulosti, ale jako realita, s kterou se budeme muset popasovat opakovaně. A to především tak, že budeme my sami odpouštět. A to dokonce každému, všelikému viníku svému, jak říkají kraličtí. Naposledy pak v modlitbě Páně podle Lukáše prosíme, aby nás Otec Bůh nevydal pokušení, aby nás nevnesl do zkoušky. Objevil se také v katolické tradici překlad nedopusť, abychom podlehli pokušení. Na jedné straně čteme v Bibli o více případech, kdy člověk prochází zkouškou, a na druhé straně je obtížné si představit, že by pokušení přicházelo od Boha a nikoli jako důsledek naší svobodné volby. Myslím ale, že ten smysl modlitby je jasný. Chce nás vzdálit hříchu, chce, abychom se vyvarovali všeho, co by nás od Boha vzdalovalo. A zde modlitba Páně zkrátka a prostě končí. Vše je otevřeno. Bude záležet především na Bohu, k čemu nás přivede, k čemu nás postaví a čím nás nadchne. Naše role ovšem pasivní nebude, bude na nás, jak vše pochopíme, jak se těch situací zhostíme a jak přečteme to, co sami máme vykonat. Aby to, co býti má, uvozovalo blížící se k nám Boží království. Milí přátelé, sestry a bratři, vezměme to dnešní slovo jako určité skypření a provzdušnění matérie našeho společného modlení a ať i díky této v něčem odlišné podobě modlitby Páně dokážeme plněji vnímat moc Boží milosti i lásky a přispěje to k opravdovosti a poctivosti našeho rozmlouvání s naším božským rodičem. Amen. Prosím, abychom se spojili ke zpěvu další písně a zaspívejme píseň s číslem 14. Buď sláva Bohu, chvála Otci. 14. píseň. Amen.
nyní je před námi modlitební chvíle, tak prosím, abychom povstali a koho Duch Boží vede, modleme se na hlas. Modleme se. Náš dobrý nebeský Otče, děkujeme ti za tento den, den odpočinku, tvůj svatý den. Za to ti děkujeme, že jsme mohli přijít a stišit se u tvých nohou a přemýšlet o tvém slově. Děkujeme ti, že jsme se dnes mohli zamyslet i nad slovy modlitby, kterou nás učil si ty, Pane Ježíši. A prosíme tě, dej nám tu milost, abychom neodříkávali modlitbu jen tak automaticky, ale aby všechno, co říkáme, byla při nás pravda. Dej nám tu milost, abychom, když říkáme, odpusť nám naše viny, jako my odpouštíme našim viníkům, abychom to opravdu ve svých životech dokázali. Abychom nesoudili druhé lidi, ale abychom jim dokázali odpustit. Abychom je dovedli přijímat tak, jak ty přijímáš nás a každého člověka, s velikou láskou. A tak ti prosíme, pomoz nám, aby všechno, co děláme, aby to bylo opravdové, aby to bylo založeno na lásce k bližním, abychom dokázali s tvou pomocí, s vedením tvého ducha, žít tak, abychom nesli ovoce tvého ducha, abychom byli šiřiteli lásky a pokoje v tomto rozbouřeném, rozvráceném světě. Tak tě prosíme, náš dobrý Otče, o tvé vedení, o tvé požehnání a o tvou pomoc. Děkujeme ti za tvou lásku a milost. Amen. Amen. Děkujeme ti, Pane, že nás učíš a za co prosit a za co se přimlouvat. Prosíme tě, abychom to dokázali a třeba vlastní slovy, tak abychom přitom byli zamyslili jenom naše nejbližší okolí, kde je všechno relativně v pohodě, ale právě ta místa ve světě, kde to v pohodě rozhodně není. Amen. Pane, děkuji ti za děti kolem a v našem sboru a kolem našeho sboru. Hlavně děkuji za Arnolda, který je tím nejnovějším přírůstkem. A prosíme tě za všechny rodiny a děti, které v té pohodě nežijí, za unesené děti, jak na Ukrajině, tak v Izraeli, a za jejich rodiny. Amen. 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 Bože, děkujeme ti za to, že nám dáváš společenství. Prosím, aby i těm, co jsou osamělí, si dal pocítit, že žijou s ostatními a skrze ostatními si jednou pomoct. Amen. Amen. Hospodine, děkujeme ti za to, že ty tak nás učíš po celý život. Nás učíš už od dětství, jak když jako děti vyrůstáme, tak jak si to dnes jsme mohli připomenout při požehnání Arnoldka, že i skrze rodiče si i dětem takto blízký. A nás dospělé také učíš k modlitbě, k tomu, abychom, tak jako si v Ježíši Kristu učil učedníky modlitbě, tak i nás vedeš i našimi dospělými životy. A tak se z toho radujeme a prosíme tě o to, aby, tak jak jsme i dnes slyšeli, i
jak vyznívá z modlitby Páně, abychom uměli si odpouštět jeden druhému, abychom to tak dokázali v našich životech. Mít jedna s druhými laskavě, být otevření jeden druhému, tak jako i ty jsi tak otevřený k nám. Ty nám nic nepřikazuješ, ale nás podpíráš na té cestě. Dáváš si nám takovým ukazatelem na naší cestě. A tak tě chceme prosit za náš svět, za lidi, kteří nezakoušejí takové dobro, kteří naopak zakoušejí těžkosti, zlé věci, války. Přimlouváme se za ty, kteří jsou zkoušení a trpí nemocí, nevědí, co sebou samými dělat. Buď ty jim na blízku. Prosíme tě také za ty, kteří jsou malomyslní i ve víře, nebo si nevědí se svým životem rady. Nejraději by to třeba už zabalili, ale ty jsi ten, který tak pozvedáš. I když my padáme, tak ty nás pozvedáš k tobě. A tak se odevzdáváme do tvé ruky, toto naše společenství, náš svět a vyprošujeme požehnání pro ty nastávající dny. Amen. Zůstaňme stát a vyslechněme slova z apoštolského poslání. Tak přečtu slova z apoštolského poslání s Filipským, 2. kapitoly, 12. až 13. verš a poté 15. až 16. A tak, moji milí, jako jste vždycky byli poslušní, nikoli jen v mé přítomnosti, ale nyní mnohem více v mé nepřítomnosti, s bázní a chvěním uvádějte ve skutek své spasení. Neboť je to Bůh, který ve vás působí, že chcete i činíte, co se mu líbí. Abyste tak byli bez úhoní a rizí, boží děti bez poskvrny uprostřed pokolení pokřiveného a zvráceného. V něm sviťte jako hvězdy, které osvěcují svět. Držte se slova života, abych se s vámi mohl pochlubit den Kristův, že jsem nadarmo neběžel, ani se nadarmo nenamáhal. Tolik slova apoštola Pavla. A vyslechněme ještě požehnání, která přečtu z knihy Numery, z 6. kapitoly, 24. a další verše Áronovské požehnání. Ať Hospodin ti požehná a chrání tě. Ať Hospodin nad tebou rozjasní svou tvář a bude ti milostiv. Ať Hospodin k tobě obrátí svou tvář a obdaří tě pokojem. Prosím, posaďme se. A na závěr tohoto bohoslužebného shromáždění zpívejme společnou píseň číslo 100. Nuž Bohu děkujeme. Zpívejme píseň 100.